jdeme na procházku? Ano. Do kopec. Hele, tady se někdo kochá. Se zítelně sem půjdeš dívat, jak lyžuju. Co máme tady? Podzim. Tady je podzim. A tady vpravo? Tady je zima. A mě zatím zima není, já spíš mám hlad. Pojedeš na Saník dolů? Co? Zpátky už jdeme za zimy. Hrdlíčky už asi budou. A kde pasedu schovává? To je ale lyžovačka. Vůbec nic není vidět. Ale vůbec. Tak je to tak krásný počasíčko, že takový velký lanovce jsem úplně sám. Honzík dostal ke včerejším narozeninám hůlky, jak se mu to štráduje. Ty jsi včera dostal hůlky, jak se ti to štráduje k dalším vodopádům. Už je tam kousek. Pak už půjdeme jenom dolů. Dále, nahoře. Tam jsem včera lyžoval. Ale nebylo tam včera nic vidět, tak aspoň dneska si to můžu prohlídnout. Šikulka, jsme tu. Sice nejsme na vrcholku Plankov, nebo jak se to jmenuje, ten je tam, ale nám stačí tady to vyhlídkové místo. Já bych tam chtěl, ale ten čas moc nestíháme, takže radši pomašírujeme dolů. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each day. Jdeme na fratu Kletterstein Talbach. Ale tu strašně plno. Nevím, jestli se tam vůbec vejdeme. To je divný, že ty lidi na ty feraty vůbec nechodí. A kde je ten vodopád? No, ale nevidím. Teď se to bude docela lehce. Ani se toho nemusím držet. Back a year ago.
Brno, ho do páry, kdy dědu sami jistí všude. To je v pohádce. Je to tu hezký. Tak, a tam jsou ty krymelské vodopáry, tam se půjdeme podívat. Tak jdem na sprchu? Já na ruční. Už jsi se dlouho nesprchovala? Včera. Včera? Mhm. Začenovkem. Hele, táhle už ti puštili tu sprchu. Tyjo, jaká smůla, že už mají zavřeno, hej? Já to čekám, abych zaplatila, ono nic. Nemusíme platit, proto jdeme tak až v zimě, víš? V létě bychom museli platit, proto jsme se měli v zimě. Je takhle. Tak jdem. No tak jdeme, no. Tak jdeme na největší vodopády. A zjistili jsme, že se musí hodit v zimě. To je zadarmo. Přesně. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it's gone. Nevyplaší. Slunečka, pořád. Jdem si ji pohladit. Nevyplašíš, nedupej. Zase ani ne, ne. Ale i pohladit se nechá. Pojď dobu.